Začal hoši, my zakládáme novou televizi na internetu, na YouTube. Tak jsme nás chtěli tady, jak se jmenujete? Já jsem Marek Vandírek. A ty se jmenuješ jak? Jan Hordálek. Dobrý, hele, co byste, víte, co je YouTube, znáte YouTube, že jo? Ano. A co bychom museli udělat pro to, abyste si nás odebírali na YouTube? Udělat nějakou soutěž o ceny, nebo co by tam muselo být, abyste nás odebírali na YouTube? Museli byste být cool. Museli bychom být cool, jo? Hele, a co to znamená být cool? Prostě jako třeba, jako jeden kluk, ten natáčí videa a já ho odebírám už asi půl roku. Ale jaký točí videa? No, třeba jako iBoxing. Proč jako unboxing, jako rozbalování nového zboží, nebo jaký? Jako, že... To se jmenuje unboxing, ne iBoxing, unboxing. Jsem říkal unboxing. Jako, že něco dostane a tak. Jasně, a... unboxing, no. A nebo, abyste byli dobrý. Dobrý, ale my jsme dobrý, jako. Hele, poslouchej, vy jste říkali, hoši, než mě zaplý kameru, že děláte jako atletiku. Co děláte za sport? Atletiku. A jako to chodíte do nějakého kroužku? No, do oddílu. Do oddílu, takže jako profi, jo? Mhm. Jako profi junioři, jo? No. Přípravka. A plánujete, že teda v budoucnu byste chtěli nějaký ty zlatý medaile na olympiádě? Jo. Oba dva. Oba dva byste chtěli, jo? A jste jako dobří, jako fakt film, jo? Co děláte? Jako... Tak většinou vyhráváme ten náš oddíl, takže asi jo. A máte nějakého sponzora nebo něco? No, já nevím. Koho? Sportovní oblečení New Line. New Line, jo, New Line znám, no jasně, jasně. Takový ty, jak máš znak R, nebo něco takovýho, Marku. Rukanor? Není to Rukanor, ne. Asi ne. Hele, takže co bychom teda měli udělat, abyste nás odebírali, protože my právě začínáme, že jo? A my nevíme, co máme udělat za videa, aby to prostě...